Sváteční vložka do nedělního vývaru. Vaječný svítek. Ze třechové ze slepice odděl to žlutý od bílého. Když se šlempl a to žlutý ti do bílého spadne, musíš to vylovit. Jak uvidíš později, je výhoda, když se ti ty žloutky neroztečou. Do misky dej 50 g změklého másla, velkou špetku soli a utři společně do pěny. Po jednom ty žloutky do másla vmíchej. Když se ti roztečou, jak je vidět, je to opoznání těžší. Další žloutek vždycky přidej, když už máš ten předchozí dobře zamíchaný. Z v druhý misce pomocí elektrického šlehače vyšlehej sníh. A potom postupně na střídačku přidáváš 50 gramů mouky a vyšlehaný sníh. Vždycky trochu mouky, trochu sněhu, vyjde ti to asi na čtyřikrát. Do svítku můžeš nakonec zamíchat nakrájenou šunku, obrané maso s kostí, nakrájenou pažitku nebo petrželku. Abych ušetřil čas a prachy, udělám to v horkozdušní fritéze. Fritovací koš si vylož pečícím papírem a svítek rozprostří do krajů. Zajet s tím bez předehřátí do stroje. Nastavil jsem 200 stupňů 12 minut. A už po sedmi to bylo fertik. Ještě z teplýho svítku sundej pečící papír. Pokud ti to schladne, půjde to blbě. Pak už jenom svítek na kraji na kostičky, trouhelníčky nebo nudličky. Nebo použij vykrajovátka. V mice se lžící polož do prostřed stolu. Jenom dávej bacha, aby si nějaký nenažraný hovado nalalo polívku přímo do té misky. Tak čau.